Udělám si výšku a na tu dobu vám na zkoušku. Předávám vládu. Oh. Vše uděláte k vaší absolutní spokojenosti, vaše velkorysosti. Vládní převrat se sám od sebe neudělá. Převratná myšlenka, Ferenci. Převrátíme její království z hůru nohama. Mám zvláštní pocit tady někde uvnitř sebe. Voda je horká, ale něco stále příjemně mě zebe.